Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tohle video je pro všechny sluníčkáře, pro všechny příznivce nadhledu nad geopolitickým děním, pro všechny, co nemají rádi černobílý výklady světa, černobílou retoriku a podobně. Takže jdeme na to. Tak, jelikož tohle video vytrigruje určitou skupinu lidí a mých diváků, tak můžete aspoň mít takový zadosti učinění, že kvůli tomu se tady hrozně potím, nemůžu si zapnout klimatizaci, protože byste pak nic neslyšeli, takže tímhle jsem potrestaný, jo? Tak to je jen pro úvod a teď už jenom zase pro nás sluníčkáře. Jak je vidět v názvu, tak se jedná o Švédsko, protože Švédsko je prostě takový jakoby symbol strašení ohledně migrace, islámu a ekonomických migrantů a znásilňovačů a různých zločinců a těchhletěch. A já o tom taky vím a vlastně vždycky se, kolikrát se Švédsko bylo v komentářích pod mýma videama různýma. A já jsem vlastně do téhle doby spíš slyšel jenom tenhle ten narrativ, tenhle ten prostě tenhle kritický o no-go zónách a znásilnění a tohle. To jste slyšeli určitě taky. Každý, kdo trochu sleduje nějaký dění, tak si to musel prostě poznamenat, protože si to neberou do pusy jenom prostě zarytý antiislamisti a takový ty, kterým jsem dodedávna říkal alt-right, než jsem byl opraven, že to je špatně, což souhlasím. No a právě mě chyběl takový ten, jakoby ten mainstreamový narrativ, nějaký klidnější pohled, prostě konstruktivnější. A který by to trošku nějak jakoby reflektoval tyhle ty témata. No a teďka nový respekt a tam je článek o tom Švédsku, kde je to pěkně všechno prostě vyložený, jak to vlastně je a že tam vůbec není taková krize, jak se říká, je všechno sluníčkový a tak. Takže na to se podíváme, oni tam prostě respekt, jo, já vím, že prostě to zase můžou všichni hnedka smáznout, ale prostě mně se to čte mnohem líp, než jakýkoliv prostě ty dezinformační alternativní weby, protože tam je prostě napsaný i jakoby odkud čerpají ty informace, že to je prostě z nějaký dlouholetý novinář, co tam žije, prostě Brit. Napsal o tom nějakou knížku, přesně o tomhle tématu, proč se Švédsko stává nějakým symbolem špatným, že ho to fascinuje, to téma. A plus nějaký vyjádření dalších místních politiků a je to prostě vývod ze sledování té politické situace a tak. A oficiálních vyjádření, protože jsou to ty oficiální vyjádření, můžeme tomu říkat propaganda. Ale prostě nevím, pro mě to má prostě vždycky bude mít tohle větší kredibilitu než nějaký vedoucí klotoče a takovýhle prostě postavy směšný, jo. Takže tak. Takže jdeme na to. Začnu tím Švédskem jako symbol tohodle jakoby nějaký krize, protože prostě Švédsko bylo vždycky symbol jakýsi, jo. Bylo to symbol prostě nějakýho sociálního úspěchu, jo, je tam prostě, vždycky se tam měřila obrovská kvalita života. Je to vlastně úspěch takový liberální, sociální demokracie. A proto bylo vždycky Švédsko trnem v oku už jako historicky, různých pravičáků a konzervativců. Teď v současné době, jak jsem říkal, že kromě těch hejtrů obecně, migrace a Evropské unie a všeho tohodle, tak si je berou do pusy Trump nebo ten Farage Británii. Prostě kdokoliv, kdo může na ně hodit špínu, vytáhnout je v nějakém tweetu, jak to tam se všechno hroutí, tak to hnedka prostě udělá. Jo. A je to, bylo to i dřív, a je to teďka spojený hlavně s tou migrací, protože prostě ty migranti tam dělají nějaký problémy, jo. Zase nebudu úplně jako demagogický, jo. Teda v rámci nějakého paradigma. Teď se vlastně i ta kritika projevila v tom, nebo takový ten narrativ je nabouraný i právě tím, co se děje přímo na politické scéně v tom Švédsku, jo. Protože tam vlastně se dostává do předí právě strana protestní, něco jako AfD v Německu, u nás možná SPD, jenže tyhle ty, jak si říkají, švédští demokraté strana, jo, tak kež bychom takový měli prostě u nás, jo, dá se říct, protože jsou relativně takový jakoby konstruktivní, no k tomu se ještě dostaneme, jo. Takže tahle strana, která měla vždycky dlouhodobě kolem 1% preferencí, tak už má najednou 20%, jo, a bude dominovat možná budoucím volbám. Jo, takže prostě Švédsko bylo vždycky tenhle ten symbol, a i ty věci, co se o něm jakoby teďka říkají a nesou prostě z toho jednoho tábora, tak jsou nutně zveličený tímhle příběhem toho Švédska, no. Že bylo vždycky nějakým vzorem, tak o to líp se prostě kritizuje, že prostě tenhle vzor selhává a je potřeba si najít nějaký jiný model. Druhá věc, nebo takhle, to, co to všechno zaobaluje, je právě to téma migrace. Protože to, že ta integrace těch migrantů, že selhává, tak to prostě přiznává už teďka i ten mainstream a tak. Ale prostě tam ten kontext je jiný.
Jo, jde o to, že prostě tu migraci Švédi, prostě tam ta migrace probíhá už někdy z konce 20. století, už od roku 1950, tam zmiňovali nějaký migranty prostě z Afriky, různých z afrických zemích, a je to tam prostě furt, už tam jsou několik generací a furt se to řeší. A obecně s tou integrací jsou nějaký jakoby potíže, ale ještě donedávna, až vlastně do té krize, tak sice lidi jakoby tu integraci nějakým způsobem řešili, ale prostě v průzkumech a různě v nějakých anketách, tak se to řadilo prostě až na nějaký 12. místo nějakých priorit. Jo, ty lidi to prostě jakoby vnímali, že to třeba je potřeba nějak řešit, ale prostě před to dávali ještě jiný věci, jo. Takže takhle se vysvětluje, že ani ty politici to tolik neřešili, až do té doby, než vypukla ta krize, kde se to začalo trošku víc viditelňovat a chytl se toho populisti, řeknu to tak, ještě se k tomu pak dostanu, ty švédští demokraté, který prostě to nějakým způsobem vytáhli víc, jo. Takže nejde o nějakou jako politickou korektnost nebo cenzuru, ale prostě, že ani nebyla poptávka po těch informacích. A v tom pak přišlo to selhání, jo, to já jako samozřejmě nebudu jako tady fabulovat, jo, nebo nějak jakoby úplně z toho dělat nějaký zase sluníčkový, jak jsem naznačil, jo. Prostě to je to, v čem selhali všechny ty mainstreamové média v té krizi, že prostě přistupovali k tomu opatrně, až se to snadno dá vyložit prostě jako nějaká cenzura. Že prostě pak to téma prostě jenom chopili a uchopili se toho ty různý prostě radikální nebo méně radikální a populistický prostě strany, který prostě to začali dojít, to téma té migrace a toho strachu z té migrace a tak. Takže v tom jakoby to selhání bylo, ale že by to byla nějaká cílená prostě něco a že by se tam teďka třeba něco nedělo, nebo že by prostě to bylo celý úplně zhroucený, to prostě vůbec nic. Já jsem vlastně tenhle příběh o tom zhrouceným symbolu jsem ještě chytl a jsem o tom snad někdy mluvil v tom duchu, že o tom tam, to byl zase článek někde, myslím, že to bylo zase v Respektu, jo, ale právě docela dobře právě napsaný, že to Švédsko prostě žije i nějakým tímhle svým obrazem sama sebe, tímhle ideálním, a vždycky žilo. Takže právě v tom bylo to selhání, že prostě si dlouho nepřiznávali, že tam jsou ty problémy tak velký a museli si to uchopit. Jak ty kritici, třeba ty švédští demokraté jako strana nějaká, ale i novináři třeba ze zahraničí, protože ty neměli tolik tu švédskou náturu, je známá jaká Češka přímo, která tam působí. Jo, prostě tyhle novináři, kteří začali psát ve stylu Tomiho Robinsona třeba i nějaký tyhle ty věci hodně na sociálních sítích. Protože prostě to Švédsko se nedokázalo to uchopit, ale to není problém jenom Švédska, tam možná nejvíc, ale prostě v Německu to takhle bylo, že jo. U nás asi tolik ne, ale no, to je. Takže tak. Takže tam jsem o tom slyšel a proto jakoby tenhle nějaký výklad, který mě mohl trochu uklidnit, jsem prostě jakoby uvítal, ale stejně. Ty prošvy tam prostě jsou, jo, to nikdo nepopírá. Druhá věc, která je prostě takový ten narrativ v té kritice Švédska, jsou ty zločiny, jo, a znásilnění a tak. Protože ze statistik vyplývá, že prostě klesá obecně zločinnost dlouhodobě ve Švédsku, protože to je prostě ta ideální země a ráj na zemi. Takže klesá ta zločinnost, ale naopak přibývají takový, oni to nazvali v tom článku, spektakulární zločiny, jakoby nějaký ty hromadný, ať už hromadný znásilnění, nebo ty války genku, granáty vybuchující, nebo zapalovaný auta, to nedávno proběhlo, i Tomáš Zdechovský to sdílal na Facebooku, kde jsem ho dost tam kritizoval a dost lidí mě to i volajkovalo, protože tam úplně nekriticky sdílel nějaký neověřený informace, samozřejmě, že to tam zapalovali nějaký jako prostě potomci migrantů a je to ono, jo, ale prostě takhle bez informací to jenom generovalo prostě hejt v komentářích a bylo to docela takový smutný, no. Takže se tam ty věci dějou, jo. Konkrétně pak je dobrý příklad toho znásilnění, protože to zase má i dobrý kontext. Protože obecně Švédsko má historii toho, že to znásilnění se tam bere hodně vážně. Jsou dost přísně nastavený kritéria, co všechno už je znásilněný. A obecně ty policajti a ty orgány v trestním řízení to prostě mají tendenci řešit. A ty ženský se nebojí to nahlašovat. Není to takový stigma, jako třeba někde jinde, i třeba u nás, kde prostě spousta těch znásilnění ani není nahlášených. Protože tam právě obecně těch znásilnění je hodně, i kvůli tomu, že se hodně hlásí. Ale zase je pravda, když se statisticky začalo vyhodnocovat, to zase nějaký novináři, pak se jim podařilo vyšťovrát, že 58% případů těch znásilnění, kterých tady číslo nemám, tak byly nějaký, jakoby, než Švédi rodili nějaký imigranti, ať už z první nebo druhý generace a tak, takže to tam jakoby reálně je. Ale obecně má ta zločinnost prostě tendenci klesat až na ty problémové místa, ke kterým se hnedka dostane. Druhá věc je, že tam rostou vraždy,
to se taky o tom mluví, že prostě tam to třeba říká někde v nějakém tom tweetu ten Trump. Takže ty vraždy, zase je to v trendu těch klesajících zločinností, ale ty největší a ty nejbrutálnější a takový nejvíc zase spektakulární právě probíhají ve válkách těch gangů mezi sebou, což tam je prostě dlouhodobý problém jako asi v každý prostě větší zemi, že prostě tam vznikají takovýhle prostě struktury a ty válčí mezi sebou a jsou to taky zase z velké části, až ze 70% je tam asi nějaký zhruba 5000 těch různých zločineckých gangů a organizací a až 70% jsou to zase jako cizinci, jo. Jo, ale u nás máme taky mafie, že jo, ukrajinský a ruský, vietnamský, akorát se mezi sebou nezabíjejí granátama z nějakých pozůstatků, z nějakých válek, no, takže jako není to tam, je to tam takhle trochu jako brutálnější. Ale zase je to prostě nějaký jako specifický problém, který se nějak řeší, jo. To vede vlastně k dalšímu tématu, no-go zóny, jo, to taky byl prostě velký argument, až jsem ho i uznával, protože jsem zase neměl asi víc informací, jo, teďka bych to už zase relativizoval trošku, jo. Protože se mluví o těch no-go zónách, že tam prostě jsou zóny, kde prostě se neodváží policajti a tak. Jo. A to je zase prostě, to vypadá jako přefouká bublina, protože opravdu tam jsou jakoby drsný místa, respektive to násilí nebo tohle to vyhrocenost tam fakt jakoby přetýká na některých místech, ale podle oficiálních míst se tyhle věci prostě řeší a nějakým způsobem se to kontroluje. A prostě není reálně pravda, že ty policajti nikde jakoby se neodvážili chodit. Naopak vlastně byli vytipovaní teďka v minulém roce už, zase jo, v minulém roce už je docela pozdě, že jo, mělo to být asi dřív, jo, ale že už prostě jsou vytipovaní prostě nejkritičnější místa, kde jich asi 23, kde by mohl hrozit i útok na policajty. A na ty místa jsou prostě dedikovaný nějaký prostě speciální policejní komanda, který to tam prostě budou řešit. Ale reálně se fakt stávalo, že třeba i řidiči sanitky zažili, že pro nich někdo házel prostě lažební kostky a tak. Takže jakoby to tam je, ale není to tak, že by to byly no-go zóny, úplně spustlý, jo. Rozhodně se to nedá srovnávat třeba s těma různýma slamama nebo místama, jako jsou třeba ve Francii, jo. Kde to jsou vložně geta nějaký zalezní, nebo v Americe jsou nějaký případy takový. A někde všude jinde, jo. Že to Švédsko to přeci jenom trochu víc kontroluje, i když problémy s tou migrací tam prostě mají, jo. A třeba se mluví, hodně se operuje s vysokým počtem těch problémových míst a no-go zone. Ale ono to je taky tím, jak jsou ty čtvrti definovaný, protože některé čtvrti jsou třeba je pár paneláků a už to je jakoby čtvrti a těch tam hodně. Jo. A oni mají přímo koncentrace vlastně těchto jakoby míst, protože to jsou get a takovýhle. No. A kde je prostě už dlouhodobě, je to, má tu tuhle pověst, takže tam je levný bydlení. A vlastně se tam střídají generace typicky těch migrantů, jo. Už v těch 90. letech tam byly problémy prostě, já nevím, s Polákama a dalšíma migrantama třeba z Evropy, jo. Ale tam se děje to, že jakmile někdo prostě začne víc třeba vydělávat, kdo tam žije, tak si hnedka hledají nový bydlení. A vlastně se tam takhle obměňují ty generace těch jakoby typicky přistěhovalců a prostě ty problémy se tam generují dlouhodobě, jo. A teď mají akorát prostě novou podobu a je to prostě takový Polák, který tam řeší prostě vždycky, no. Akorát teď je to zase víc spektakulární, ale není to prostě žádný rozpad státu a prostě krize, která prostě úplně končí, kdo ví kde. No a poslední věc, co se tam řeší, a to už jako nemají, to už není v tom narrativu té kritiky, ale to jsou právě ty švédští demokraté. Ta strana, která se tam jakoby dostává teďka do popředí, která opravdu vlastně z 1% leze na 20%, protože ty jediný prostě uchopili to téma té migrace a vlastně se trefili do toho, že to ty lidi začali řešit. A prostě ty ostatní politici v tom selhávají a až teďka možná to začínají nějak jakoby taky o tom mluvit, jo, ale prostě ty už to dávno mají, ovládli prostě i sociální sítě, jo, prostě přesně spadli do tohohle proudu, jak na různých místech v Evropě, že prostě to pojali fakt dobře, jo, to nelze než respektovat, že to se prostě politicky povedlo. Vlády ten kyberprostor, prostě se píši, psalo se tam o prostě stovkách nějakých twitterových botů, který tam prostě identifikovali, který prostě v jednostranně jakoby propagovali tu stranu těch švédských demokratů a tak. A zase právě tam popisovali tu stranu, že je právě docela dobrá. Ve smyslu, že má taky svou nějakou dlouhodobou historii a že má i dost jakoby takovou ultrapravičáckou až rasistickou jako historii. Ale od toho se dost odstřihli a je to prostě taková jako regulérní populistická strana. Takový hezčí SPD bych to přirovnal. Je fakt důrazně, jakmile se tam objeví někdo, kdo prostě nějak veřejně prostě má nějaký takový rasistický řečí, něco jak ten tajemník SPD, jak byl teď tady u nás, jak furt pořád je tajemníkem té strany, že furt má tu průkazku, když se od něj distancovali, furt do té poslanecké sněmovny chodí, nevím jak se jmenuje. Tak tam to prostě odstřihávají, ty lidi prostě se jich zbavujou a to jsou tom dost nekompromisní, takže to je relativně standardní
stavební strana, ale populisti, jo, prostě klasicky držej ten narrativ proti elitám, proti médiím, těm klasickým, proti Evropské unii, chtějí svexit, jo. Takže to je přesně takhle ta strana jakoby funguje. Hodně nabírají voliče jakoby zase z těch jakoby chudších sociálních nějakých poměrů, ale to je taky takový trošku mít, protože určitě nabírají voliče ze všech vrstev akorát v jiném rozložení. A i když ta společnost je prostě, protože je to tam, že když ta společnost je taková jako krásná ideální, je to takový ten model, tak stejně tam vznikají nějaké nerovnosti. A ty tam reálně jsou a zvětšujou se, tak jako zase v celé Evropě. Jo, že přeci jenom tenhle model jakoby začíná selhávat na různých místech. Takže jakoby ten elektorát, co mají, tak je prostě jakoby relevantní, autentický, jo. To zase jako není to žádná jakoby bublina, prostě je to ten stejný příběh, jako na různých místech, jo. Takže, ale platí to, že i když jsou takhle silný a mají v průzkumě kolem 20% a třeba to i dostanou, tak prostě pro ty ostatní strany, který prostě ještě furt držej jakoby tu linku, takovou tu standardní, tak jsou to prostě nejsou to pro ně partneři, s kterými by chtěli jakkoliv spolupracovat. A protože ty švédští demokraté nebudou mít prostě většinu nic, tak prostě skončí v opozici. Ne? Protože ty strany je prostě k tomu nepustějí. Bude to hlasitá kritika opozice. Když by to byla konstruktivní opozice, a který by drželi ty témata, tak za mě super. Ne? Ale pokud to bude taková opozice jako SPD, dneska jsem četl zase článek, jak prostě takový dlouhý, tak mohl být hodně tendenční o tom, jak prostě se to SPD rozkládá zevnitř, jak se z toho zase vyvádí peníze a tak, že prostě. Protože teď po nich skoro není slyšet, nejsou ve vládě. Strašně budou zajímavý komunální volby, jo, to, a ty senátní, to jsem, fakt se na ty volby těším teďka, co budou, to jako, jo. Ale to, bavíme se o Švédsku. Takže jo, tohle jsou všechny ty bodíky, co jsem chtěl taky jako probrat, trochu jakoby reflektovat takový ty body, co jsou přesně v tom příběhu těch kritiků, těch anti-migrantů a anti-EU a těch všech lidí, kterých já mám hodně mezi divákama, určitě mi napíšete Petře Pavle a Karel Roden, novej můj oblíbený komentátor z Pamer, tak mi určitě napište, dodejte zdroje, jak se mýlím a tak, a to bude určitě všechno hodnověrný. Jo, já dávám jim taky za pravdu, ale já mám rád prostě, když mám i tenhle ten zdroj informací, který jsem teď takhle uceleně neměl. Takže prostě Švédsku se nehroutí, stát se vůbec nehroutí, je to tam prostě regulované. Je tam jedno v nějaký takový krizi, která je ale v jiných zemích, jo, prostě to ta idea toho Švédska jako ideální nějaký země je zase takovou bublinou, jo, že to je prostě relativně standardní, akorát to je jiný model, než máme někde jinde třeba. Takže se nehroutí, jsou tam prostě ale výzvy, které prostě musí řešit. Jo. Třeba problém, který tam zmínil nakonec, je zásadní věc, je problém se vzdělaností, že prostě tam funguje, tam je třeba dobrá zaměstnanost, ale jakoby moc to neplatí pro lidi bez vzdělání, jo, který mají třeba základní vzdělání. A to je právě hodně problém u těch migrantů nebo jejich potomků. Takže to je prostě ten bolák, který třeba musí nutně řešit. Prostě zlepšit zase tu integraci a zaměřit se třeba na tuhle vzdělanost, nějak s těma lidma pracovat. Je jich tam prostě hodně mrtě, jo. To zase jako o tom žádná. To Švédsko taky tam psali o tom, že to Švédsko mělo vlastně tendenci napravit nějakou svoji ošramocenou historii z toho. Ještě po druhé světové válce a tak. Jo. Že jako kolaborovali s Němcema nebo s ním. Takže jakoby prostě oni měli tendenci takhle jakoby zachraňovat ten dojem osobně, něco možná trochu jako Němci, takže jich tam jakoby mají hodně. No a rozhodně nesmí podcenit bezpečnost, pokud mají na ty no-go zóny, nějaký vyhraněný ty oddíly a strategii, tak by to mělo i nějak zarezonovat třeba v té společnosti. Záleží, ale co se dostane k nám, no a mainstreamový média jsou stejně teďka pod palbou, takže ta situace se jim takhle nevyřeší. No. Ale přeci jenom nějaký dobrý zprávy, to snad jsou. Tak jo, tak to je všechno. Pokud se vám tenhle můj sloníčkový report líbil, tak hoďte like. Napište mi komentář, co si o tom myslíte. Jo, jestli se tam rozjedou nějaký sahodový diskuse zase o problémech ve Švédsku, tak to asi budu nějak jako by utlumovat, jo. Mě to nechce zase už po jistý řešit, jo. Jestli vás to zajímá, jak tam tyhle věci reagují, tak se podívejte na starší videa. Na tyhle ty podobné témata, jo, geopolitické. Takže tak. Takže to by bylo všechno. Tohle bylo jedno z těch dvou slíbených videí, takže mám odškrtnuto. To druhý uvidím ještě, na to se musím mít připravit trošku. Částečná příprava už proběhla. Ale uvidíme, no. Takže čau, mějte se a uvidíme se u toho nějakého dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak jo, čau.
budu natáčet slíbený video. To jsem to trošku přehnal s poznámkama. Tak uvidíme, jestli to zvládnu nebo ne. Což jestli tohle je outro, jak už to víte.